v době, kdy byla vědecko-technická revoluce ještě v plenkách, už Zimmermann tušil možnost zneužití technického pokroku proti člověku. Zhoubný vynález představuje v dramatu elektrická židle. Podle mistrova dochovaného nákresu ji rekonstruoval pan doktor inženýr Hraběta. Prosím, snímek. Ano. Tak tady vidíte Zimmermannův nákres elektrické sesle. Ano, děkuji. A já teď prosím pana inženýra, aby byl tak laskav a rekonstruovaný vynález nám předvedl a podal k němu odborný výklad. Tak jak vidíte, židle je původní, jenom topná spirála je nová. Ano? Podle Zimmermannova předpisu ji napájíme střídavým proudem o napětí 370 V. Já myslím, že bude nejlépe, když ji zapneme. Děkuji kolegovi Hrabětovi za jeho přednášku. Nyní k samotné ukázce ze hry Elektrická sesle. Zastihujeme v ní vynálezce Kyrila Šmída, bude ho představovat pan profesor Smoljak, v okamžiku, kdy dokončil vynález elektrické židle a chystá se ji vyzkoušet na svém krejčím Ernstu Liškovi. V roli krejčího Ernsta Lišky vystoupí pan profesor Milon Čepelka. Autor sám označil toto veršované drama jako Das naive Schrecklichstück, což bychom mohli přeložit jako naivní horor. Prosím, pane. Sesličku si nažhavíme, na lišku se připravíme. Už aby tu sakra byl. Chci vás, pane Šmíde, změřit. Nechce se mi ani věřit. Jak jste čilí, jak jste milí. Jak jsem čilý, tak jsem milý. Nejdřív vezmu míry sáčka. Posaďte se, pohovte si. To bude hned, to je hračka. Že mi vynesete spaní. Jaké pak s tím medle sraní? Vezmu šířku, vezmu délku. Moc-li chcete přes prdélku? Hleďme toho kosa Lišku. Nabídnu mu vínačíšku. Popijeme, posedíme. Cože se z té sesle díme? Inu, je to stará herka. Práší se z ní od úterka. Čemu jsou tu tyhle pérka? To je kvůli pérování. Pohovíš si, vsedni na ní. To musí být posezení, že ona je teplá. Není? To je proti opruzení. Donrvetr, vy jste hlava. Za tohle vás čeká sláva. Zajímá tě způsob vzniku? Že se ptáte, zákazníků. Je to delší vyprávění? Na to škoda času není. Jednou, takhle z jara, skoro. Jaká hrůza. Wie ein horor. Horor, horor, vysoká si.